seznámím vás s výsledkama běh na 100 metrů s překážkama. Na prvém místě je SDH Kondrat Šanda Pavel, na druhém místě Radešovice A. Kuč Karel, na třetím místě SDH Kondrat Kučera Jan, na třetím místě Pavlovice Filip Petr, na pátém místě SDH Radešovice B. Janáček Pavel, na šestém místě SDH Radešovice B. Dotlačil Josef, na sedmém místě SDH Radešovice B. Kladiva Radek, na osmém místě SDH Radešovice Martínek Stanislav, na devátém místě Tibor Babický Petr, na desátém místě SDH Kondrat a mezi tím proběh útok SDH Radešovice ženy. Praporky jsou nahoře, čas je platný. Krásný čas jste měli. Gratulujeme.